Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. A pokud vím, tak jsme tady dlouho neměli žádný unboxing a mně se tady toho nastřádalo celkem dost. Některé věci jsem si vzala dokonce i na sebe, ale to nejpodstatnější a kvůli čemu jsem to chtěla točit, tak to mám samozřejmě ještě v zásilkovně. Včera jsem tam byla s tím, že to vyzvednu a že to pro vás dneska natočím, ať to máme takhle všechno v celku, ale mají tam dovolenou. Takže i když tam balíček je, tak mi ho nikdo nemůže vydat. Takže jsem se rozhodla, že ten poslední balík vám ukážu třeba ve vlogu nebo prostě v příštím videu. A i tak si myslím, že tady toho bude dost na to, aby tohle bylo tak 20-30 minutový video. Takže si vemte kafe, čaj do ruky a můžeme začít. Přemýšlím, že to rozdělím na kategorie, aby v tom byl trošku pořádek. A můžeme začít třeba s dárkem pro ostatní lidi, ale co bych vám nejspíš chtěla doporučit, ještě jsem to sama neviděla, ale už jenom ten nápad mi připadá skvělý. Takže já mám tady nůžky a balíček, který jsem si vyzvedávala v boxu, takže tam jsem nepotřebovala nikoho na vydání. Mně tak nějak došlo, že vlastně i v létě máme spoustu lidí v rodině a ve svém okolí, který slavějí. Takže jsem nám objednala takhle vlastně najednou všechny dárečky, které mi připadaly takový dost neutrální na to, aby to bylo i pro ženský, i pro chlapy. A zároveň je to taková drobnost prostě, která se hodí podle mě pro každýho, protože je to jídlo. Krásný dobrý den, moc vám děkujeme za nákup v Karamelkově, to už by vám mohlo dost napovědět. Jen pro informaci, karamelky cestují odděleně v celofánovém sáčku, kdyby byly rovnou uvnitř bomboniéry, mohly by se krabičky poškodit. Takže to je vlastně informace o tom, že si krabičku můžeme složit sami. Já jsem se celkem bála, jak jsou teď ty vedra, že se ty karamelky roztečou. Ale tím, že je to teda... Jo, tak super! Já už jsem se bála, že tady budu tvarovat krabičku jako z IKEA a ono už je to vyrobený přesně tak, jak jsem si přála. Krabička už drží, jenom si dovnitř prostě naskládáte ty bonbonky. Takže my jsme nechali udělat karamelky pro moji maminku, Mírovu maminku a ještě pro jednoho kamaráda. Na každou krabičku si můžete nechat napsat, co budete chtít, přesně to, co prostě si vypřejete. A stejně tak i na každý ten bonbonek vám prostě napíšou nějaký vzkaz nebo zprávu, co byste prostě tam rádi měli. To je ještě další věc, že ty karamelky jsou bez lepku, takže konečně máme na obměnu nějakou bonboniéru, protože mamce dáváme v podstatě furt to samý dokola, u čeho jsme si jistí, že tam opravdu ten lepek nebude. Tak tady bude mít aspoň nějaký ozvláštnění. A karamelky přišly takhle zabalený. Hustý. To je super. Já jsem se bála, že to na mě všechno vypadne, ale oni jsou ještě takhle v celofánovém sáčku. Takže se nemusíte bát, že se vám to někde rozkutálí, potom to jenom vlastně ustřihnete a vložíte to dovnitř. A mojí mamce jsme tady nechali vytisknout krásné narozeniny a na bonbonky všechno nejlepší mamí. A pro tchyni máme všechno nejlepší. Takhle na krabičce a uvnitř bonbonku je krásné narozeniny nebo něco takového. Ano, krásné narozeniny. A to je super, že vlastně i ta bonboniéra, i ty obaly těch bonbonků mají úplně stejný motiv, takovýhle kytičkovej. To si myslím, že pro ženský je to úplně skvělý. Koukala jsem, že tam mají i třeba dětský balení s různýma slonama, s dinosaurama, s autíčkama, takže si myslím, že i pro děti je to super, akorát nevím, jestli třeba pro 4-5 lety, který by asi neocenili ten název nebo ten nápis na těch bonbonech, ale pro školáky určitě zase to v rámci tréninku. A tohle jsem se trošku bála. Bála jsem se, že tam budou mít nějakou potřebu autokorekce toho, že tam mám vyloženě takhle, jak se to čte. Takže tam budou mít potřebu prostě to přeložit do angličtiny nebo v tom hledat nějaký smysl, ale naštěstí to vytiskli tak, jak jsem to chtěla. A to je právě pro kamaráda, se kterým prostě mluvíme s italským přízvukem, přidáváme k tomu gesta a tak, tak mi to připadalo fajn to vytisknout právě i na tu bonboniéru. A tohle mi zároveň připadá jako takový neutrálnější balení, tohle je spíš fakt jako pro dámy, který to mají rádi jako zorganizovaný a přehledný. A takhle jsou vlastně takový šuplíčky, kam můžete rovnou vkládat ty bonbony, že to bude takový opravdu jak bonboniéra. A tady mám teda i poslední karamelky, které se jenom nasypou do toho balíčku, takže to bych vlastně dneska rovnou mohla rozdělat a dát to oslavencům. Tak, to byl Karamelkov, jdeme dál.
Mám tady palíček z AliExpressu, to jste taky mohli vidět vlastně v minulém vlogu, kdy jsem to všechno objednávala a kdy jsem měla strach, že to nestihne přijít do mamčiných narozenin. A ono to tady bylo za nějakých 7 až 10 dní, fakt za malinkou chvilinku. Říkala jsem, že to je opravdu z Číny, to sem dojde rychlejš, než když posíláte kamarádům vánoční přání nebo nějaký svatební oznámení. Zase mám tady takovýhle velký balíček a v tom je to rozdělený takhle na ty menší. Tyjo, mám tady 1, 2, 3, 4, 5 balíčků. Vím, že v jednom jsou nějaký ozdoby jako vyloženě na máminou oslavu, ale co jsem kupovala, dál to fakt nevím. Takže začneme tady u tohohle malýho. Dobře. Objednala jsem si kalhotky na zkoušku. Já nechápu, jak tohle dělají. Jak můžou prostě narvat kalhotky do takhle malinkýho sáčku. A strašně doufám, že se to dá rozložit na metry, aby mi to bylo. Protože tohle to fakt na sebe nenandám. No, uvidíme. Spíš ne. Dobře, zeptám se ségry, jestli třeba nechce nový kalhotky. Tak jo, to by byl jeden balíček. Máme tady další. Výborně, další kalhotky. Mě nejvíc zaráží to číslování, že je to prostě XL, někdy XXL a držíte v ruce takovýhle balíček, jo. No, tohle tady snad ani nebudu ukazovat. No. Já nikdy nechápu, že od toho ještě je nějaký očekávání, když toho vydávám z AliExpressu. Ale dobře, tohle je ono, jo? Dobrý, nevydám. Žlutý balíček. První ozdobička na stůl pro mamku a to jsou takovýhle padesátky. Jsou k tomu i špejle, což se divím, nebo takový jakoby delší párátka. A dokonce i lepíky, takže to budu moct nalepit rovnou ty padesátky třeba na nějaký jednohubky, na chlebíčky a tak. To je super. A jsou takový hezky zlatý, fakt to nevypadá prostě nějak ošoupaně, fakt jsou pěkný. Další balíček, to aspoň podle hmatu poznávám, že to je korunka. Já jsem se ptala ségry, jak to mám moc přehánět s takovou s tou výzdobou a zároveň i s tím zhotovením té padesátky, jestli opravdu to mámě uděláme, že všude kolem sebe, když se podívá, že bude prostě ta číslovka. A říkali jsme, že to bude prostě lepší, když to bude takový střídnější, když jí to prostě nebudeme připomínat, že je to prostě 50 let, že si nemyslíme, že by to jako vytrubovala do světa, nebo ještě podle mě bude potřebovat nějaký čas se s tím srovnat. Takže jsem kupovala tak jako se zavřenýma očima, aby to bylo prostě malinko a abych si v hlavě obhájila to, že jsem se aspoň snažila jí koupit teda něco na oslavu. A tady máme teda korunku. Jsem ráda, že došla v celku. Vypadá, že se nepoškodila. Ta je teda taky zlatá. Super. A já to ještě rozbalím z tohohle sáčku. Tyjo, to je pěkná. No, tady trošku, no. Jeden kamínek nám tady chybí. To mě mrzí. No, druhý trošku je na cestě, jakože by rád vypadnul, takže to já zkusím ještě nějakým způsobem opravit. Ale je to takováhle padesátka, já si to zkusím dát na hlavu. Au. Jo, pro představu. A nevím, jestli to třeba bude chtít mít aspoň jako na té oslavě, nebo prostě jsem ji koupila, ano. Nechtěla jsem, aby to bylo něco prostě přes celou stěnu, fotostěna je mi 50, ale prostě něco trochu střídnějšího. Tak to by snad šlo. Tady teda ten kamínek, ten mě trošku štve, ale to by popravím potom. Tak to bychom měli.
A poslední dva balíčky z AliExpressu, tohle vypadá podle hmatu jako pouzdro na mobil. A tady mám čistě černý obal, já mám asi na tenhle ten nejnovější mobil, mám asi tři, myslím, zelený, růžový a zrcadlový. No nevím, prostě jsem si objednala ještě jeden navíc, protože můj mobil jako takovej je taky celočerný, tak abych jenom podpořila prostě tu barvu toho originálního, takže mám tady čistě černý. A super, tentokrát jsem koupila i ten správný obal, já jsem totiž žila v domnění, že mám o řadu nižší mobil a ono to tak nebylo, takže mám tady jeden obal navíc. No, nevadí. A poslední, to má strašně zvláštní tvar a vůbec nevím, co by tam tak mohlo být. Uvidíme. I když teda jako s těma kalotkama jsem taky nečekala, že tam budou zrovna ty kalotky. No to je zvláštní balení. Jo, já už vím. Dobře, tak na to, že to bylo teda kilometrový balení, tak to jsou skleněný brčka. To bylo vlastně v podstatě jakoby jediný, co bylo vloženě pro nás a nejenom pro mě nebo pro mamku. Tak to jsem jí toho teda moc nekoupila, korunka a padesátky. No nevadí. To jsou skleněný brčka, vzala jsem jak tyhle ty zahnutý, tak jenom takhle typicky rovný. A oni stály v přepočtu asi 200, takhle celý to balení. A o co mi šlo, že tam jsou vlastně i ty čistítka, protože se nedokážu představit, že by to tam prostě ulpívalo a že ještě když je to jako průhledný brčko, takže to potom někomu dáte a on tam uvidí prostě tu zasekanou špínu. A nebyla jsem si ani jistá, jestli nám budou pohodlnější ty úplně rovný nebo ty zahnutý, takže jsem vzala takový kompromis, co tam byl v jednom setu. A musím teda říct, že si vážím toho, že to zabalili fakt do takovýhleho obalu, že se to nikde neroztřískalo a drží to opravdu pohromadě. A doufám, že je budeme používat, protože si myslím, že takhle jako na to léto, na ledový kávy a tak, tak by to mohlo být dobrý. Tak, AliExpress bychom měli a jdem na New Yorker. S New Yorkerem mám tady takovouhle tašku. Já jsem tam šla vlastně omylem. To jsme jeli vlastně s Mírou minulé do sauny a já jsem jela k němu naproti autobusem a on mě vyzvednul v Praze. No a během toho čekání jsem si říkala, je tady vlastně New Yorker, tak se podívám, dlouho jsem nikde nebyla. A jo, šla jsem tam pro legíny. To bylo jediné, co jsem si říkala, že by mi jako chybělo a že už mám všechny takový roztrhaný a ošklivý nebo hodně vytahaný, i když to původně bylo esko, tak teďko to na mě plandá. No tak legíny jsem tam samozřejmě nenašla, měli tam nějaký, snad jedny ty byly za 800 a ještě se mi nelíbily. A další měli bílý, ale ty byly teda, to bylo fakt odporný, to byl vrchol nevkusu, to bylo úplně prostě strašný, průhledný, že ani doma bych si to prostě nevzala. Za to jsem si tam vybrala jedno tričko, to stálo 89 korun. Je takový zajímavě řešený, je vlastně takhle na ramínka, ale rukávy začínají až vlastně takhle podél ramene. Je takový tělový, má tady vepředu i knoflíčky a já jsem opravdu hodně dlouho stála v té kabince a přemýšlela jsem, jestli si ho mám vzít nebo ne. Ale připadalo mi nějakým způsobem prostě zajímavý. A hlavně ten materiál je celkem příjemný, stálo, jak jsem říkala, 89 korun a má i nastavitelný ramínka, takže říkala jsem si, že to prostě zkusím a zatím teda čekalo tady v tašce na to, až vám to ukážu, takže jsem ho ještě neměla, ale na mě se mi líbilo, takže jsem si ho vzala. Já jsem vzala ještě jeden kus oblečení sestřence a druhý kus oblečení kamarádce. A to tady ukazovat nebudu, protože obě dvě koukají, takže aby měli nějaké překvapení. Jenom jsem to chtěla jako podotknout, že tam byly opravdu hezké věci, hodně jsem si tam vybrala a i materiály byly příjemné. No a když jsem už mířila pokladně s tím, že jdu zaplatit vlastně ty tři kousky, tak jsem tam uviděla tuhle tu mikinu. A já jsem si ji vlastně ani nevyzkoušela, protože už se blížil čas, kdy mě má Míra vyzvednout a věděla jsem, že na to prostě už nemám prostor, takže jsem ji jenom vzala. Koukla jsem se na velikost a šla jsem k pokladně. Myslím si, že jsem si vzala S-ko, jestli se nepletu. Jo. A tahle mikina stála 139 korun. Myslím si, že vás zarazí ta barva. To je takováhle oranžová. Já koukám na tu kameru a připadá mi to, že je tam taková zastřenější, možná spíš do žluté, jestli se mi to nezdá tady v tom odrazu. Ale je to fakt taková skoro až svítivá, taková ta popelářská oranžová. Jsou to tady jakoby dlouhý mikino šaty, má to tady ještě klokanku. A jak říkám, tak já jsem je ještě na sobě neměla.
takže nemůžu posoudit, jestli mi vůbec jsou, nebo jestli dosahuju aspoň ke kolenům, vůbec se mi prostě neporovnávala. Jenom jsem je vzala do ruky a šla jsem je zaplatit s tím, že doma si to vyzkouším a maximálně to prodám. Takže já uvidím vlastně až teďko. Další značku, kterou tady mám, je Pietro Filippi. Tu jste mohli u mě vidět ve vlogu, když jsme jeli z Hradce Králové. Přičemž jsme si mysleli, že už je to naposled, co tam jsme. A stihli jsme to ještě jednou, když jsme jeli z Ostravy. A já jsem si tam koupila tenhle ten rolák. Je strašně příjemný, úplně dokonalý, zabalíte se do něj, obejme vás prostě, ten materiál je úplně heboučkej. Tohle je, myslím, M-ko, jestli se nepletu. A procházeli jsme tam opravdu už jenom ty poslední kousky a strašně se divím, že tam tohleto vlastně zůstalo, že je to takovej kousek, který se vám hodí ke všemu, můžete ho nosit celou zimu. Je to vlastně dlouhý tričko, takže vám i zahřeje záda, což jsme vždycky nenáviděli, když nám to maminky říkali, zastrč si tričko, nastydneš, tak teď to dělám dobrovolně. A je to opravdu krásný kousek, který vás udrží v teple. Já se ještě podívám, jestli nenajdu někde cenu. Jo, rolák mě stal 299 korun. A pak mám tady šaty, které jsou úplně nádherný, já je miluju. Je to taková zelenkavá se zlatýma odleskama. Mně připadá jako mušle, když hází takový ten perleťovej nádech. Mám k tomu i takovýhle pásek na zdůraznění pasu a ještě je super, že se dá vlastně otočit, jak chcete, jestli chcete mít tu širší část vepředu nebo vzadu, mít mašly vepředu nebo vzadu, nebo to mít jenom takhle volně ty šaty bez nějakého zúžení. A já jsem si je brala rovnou, když jsme byli na večeři u Přemka Forejta. Fakt jsou hrozně příjemný a cítila jsem se v nich hrozně hezky. A ty z nějakých 8000, z 8000 stály 1200. Upřímně, já bych 8000 za šaty nikdy nedala. Už těch 1200 pro mě bylo takový jako vykročení z komfortní zóny, že prostě vážně potřebuju dát peníze za šaty, kterých mám plnou šatnu. Říkala jsem si prostě, že to je opravdu poslední příležitost, kdy od toho Pietra něco koupit. A fakt mě na první pohled zaujaly a jsem strašně ráda, že jsem se je opravdu vzala. Jsou hrozně heboučký, splývají vám s tělem, tak jako tančej podél vás. A fakt jsem hrozně ráda, že je mám. A jako poslední mám tady takovou kategorii ostatní, co se mi tak jako dostalo do ruky v průběhu posledních pár měsíců. A to je třeba i tohle tílko, ze kterého vlastně vidíte jenom ramínka. Je to divný, ale já jsem ho podědila po svojí mamince. Myslím si, že by to v ostatních rodinách bylo naopak, kdy si dcera tohleto koupí a třeba mamce to někdy půjčí, ale u nás to bylo takhle. Je to takovej crop top, který je hrozně příjemný a ku podivu se hodí ke spoustě věcem. Já jsem si říkala, že to bude spíš jako něco společenštějšího, ale vynesla jsem to už párkrát na večeři, dá se to vzít ke kraťasům, k sukni. Mám takový dlouhatánský šaty, kdy jsem si to přehodila přes to, abych to nějak jako ozvláštnila a všechno s tím úplně skvěle jde. Já jsem tady dostala naušničky, které mi připadaly hrozně zajímavý a hrozně mě potěšilo, že když to pro mě vlastně jeden rodinný známý vybíral, takže vybral takhle. Asi bych nevybrala líp. Když jsem viděla potom nabídku těch dalších naušnic, tak některých dalších bych si vybrala. Ale prostě se hrozně divím, že vybral zrovna tyhle, který mi připadají strašně zajímavý a zároveň jsou takový jednoduchý, no prostě jsem za ně hrozně ráda. A dám vám tady když tak ještě stránku na Instagram, kde se vlastně vyrábějí. Jako další věc, co jsem vám chtěla doporučit, jsou tady ty malinký parfémky. Koukám, že jsou 15 ml a já je kupuju v Actionu. Stojí asi 25 korun, hrozně malinko. Jsou takhle malý, ale to je právě na nich to super, že si je můžete dát kamkoliv do kapsy, kamkoliv do kabelky, můžete si je nechat v autě a zároveň vám tam nějakým způsobem nepřekážej. A je pravda, že jich tam mají v nabídce třeba řekněme 8, z toho hezky voněj třeba 2 nebo 3, takže když už jsem si vybrala, tak jsem si prostě nakoupila zásobu a tyhle voněj fakt hrozně hezky, květinově, jemně, ale přitom prostě zajímavě a stojí to pár korun a můžete to mít kdykoliv po ruce. Zvlášť takhle v létě si myslím, že se to hodí už nejenom kvůli sobě, ale třeba i kvůli ostatním. A určitě je lepší být ve vonavém prostředí, než prostě si připadat
nějakým způsobem nepatřičně, takže já je teď nosím všude sebou. Konečně jsem se dostala k tomu, abych vám ukázala i tuto paletku od Avonu. Tu jsem taky dostala od mamky a já s ní tady čekám asi 2 měsíce určitě. Abych do ní neponořila ten štětec a abych vám ji mohla ukázat, jaká je nádherná. Protože má vlastně takový krásný kytičkový design, má tam úplně ten relief té kytky. A já jsem vám to nechtěla zkazit, mně se to hrozně líbilo. A samotný je mi trošku líto jako potom vlastně tím štětcem potom přijíždět a tím pádem tu růžičku tady zkazit. Ale myslím si, že to jsou úplně takový ideální barvy pro každýho v podstatě. Je tady tělová, stříbrná, narůžovělá, takže to můžete použít i jako tvářenku. Tady světlonce fialová, úplně se těším, až tu paletku použiju. A dostáváme se na úplný závěr, jestli jsem vám něco nezapomněla ukázat. Snad ne. Chtěla bych vám představit tenhle šampon a tenhle balzám. Moje vlasy jsou permanentně od nějakých 15 barvený. Celou střední jsem si je žehlila, zbytek základky, nějaká 9. třída jsem si je žehlila denně. Kulmovala jsem si je, už jenom kvůli tomu, že je od barvou, tak jsou vysušený. A pokaždý, když si myju hlavu, tak se mi tady prostě stane takový zvláštní dread, který nikdy nejde rozčesat. Pomalu se mi chtělo brečet vždycky v té sprše, když jsem si to rozčesávala hřebenem. A málo který šampon nebo kondicionér mi pomohl k tomu, abych měla hebký vlasy. Je pravda, že tenhle ten šampon stojí asi 200. Je tam teda 200 ml, jo, což jakoby vychází to fajn, jenom prostě když chcete podpořit celou tu řadu a chcete mít produkty, které na sebe nějakým způsobem navazujou, nebo si k tomu dokoupit ještě vlastně toniku na růst vlasů, tak vás to vyjde prostě na nějaký 600-700. Ale riskla jsem to, říkala jsem si, že to prostě vyzkouším, maximálně to prostě dopotřebuju a budu hledat nějaký ideální šampon dál. Ale to je taková nádhera. Nejenom teda, že to nádherně voní, stačí to malinkatý množství. Objemně to pění. Vždycky říkají, že prostě ty přírodní šampony a ty, který jako něco dokážou, takže prostě nemají pěnit, ale já tam potřebuju tu pěnu prostě pro důkaz, že je to vyčištěný, že prostě jsem pro to udělala maximum, potřebuju mít takovouhle čepici, abych si byla jistá, že mi prostě ten šampon zalezl všude a je to taková pro mě značka toho, že jsem si ty vlasy umyla dobře. K tomu všemu teda necháváte působit i šampon, i potom ten balzám. Už pár lidí mi řeklo, že mi ty vlasy prostě vyrostly a to já jsem prostě třeba ve čtvrtce toho šamponu. Jsou hrozně jemňoučký. Já jsem teďko 3-4 dny od té doby, co jsem si myla vlasy. Pořád jsou takhle nadejchaný, pořád jsou jemný, hebký. I teta vlastně, když mi říkala, že jí připadá, že mi ty vlasy narostly, tak jsem jí ještě takhle dávala, jako ať si šáhne. A že naše neteř, naše Sofinka, že by mě hladila celý den, že to má hrozně ráda, že jsou ty vlásky jemný. A já tomu opravdu nemůžu uvěřit, ale vždycky od té doby, co si ty vlasy umeju, až po ten poslední den, tak jsou prostě jemný, heboučký, nezacuchávají se. A už vlastně, když si sprchuju ty vlasy vlastně od toho šampónu dolů, tak jsou strašně jemný a nechápu to prostě, co se tam děje, ale chtěla jsem vám to 6/10 doporučit, že když máte třeba vysušený vlasy a pořád to rozčesáváte, když se perete s tím, že máte pořád chomáč vlasů na hřebenu, tak tohle to vám opravdu pomůže a stojí to za každou korunu. Klidně bych dala 2x za to, tuk tuk, doufám, že to nezdraží, ale dala bych klidně 2x za to, že ten šampon mám a že jsem s ním opravdu spokojená a můžu se na něj spolehnout. A je to. Tohle z dnešního videa úplně všechno. Já moc krát děkuju, že jste se dívali. Dolů do komentářů mi klidně můžete napsat, jestli se vám nějaký kousek líbil, nebo co byste si třeba i vykoupili, nebo jestli jsem vás inspirovala aspoň na dárek s těma karamelkama. To bych byla hrozně ráda, kdyby to někdo vyzkoušel dál. My se uvidíme zase u dalšího videa. Do té doby se mějte hezky a ahoj.